A ukaž Peginu. Která to je? A ukaž dědovi Peginku. Pegina je totiž tady. Peginka. Myslím, že bys jí tady mohla dát. Hmm. No, jednou jí to nevyšlo, tak se na mě sejmenu. Kam se špaháš ty? Kde? Na jak budu zatím? No já jsem jak dobytek, no. Na Pegínku natáčí tě. Má to prostě Tak, dobrý. Máš jí? Můžeš. Živý. Já tam chci dát. Pak. Má babče koupím schovánu. Držíš jí? Pěkně, už se zase jdet spát. Která z nich je ta velká? Tadle, ta nejtmavší. Pěkně. Jo. A na ty druhý to má taky už. Ale ty ostatní mají většinou růže? No. Chtějí ty, to je bomba. Jiní boj tohle. Jak tomhle se ta bomba? Na to člověk nakoukat. No. No, vysaj bráchu, teda sejdu. Tak, teď. Pojď. Počkej, drž chvilku. No, jak se hejbe. Hele, a fakt je to holka. Ukáž. Ty má pipínku. To holka. Jo, ona má se další. Sofie by to děda viděla. Tak. Šup. 352. Sofí, pozor. Já teda tam dáš. Jo. Ona jenom zvedala to. Šup. Ty špageto. A stačí. Sofí, stačí. Tyš ne.